OK, takže tady je Legy a vítám vás u druhého let's play ze hry Shakes and Fishes. Dneska začneme na účtu Wizardek 50 na řadě S2 a podíváme se do arény. Výborně, začali jsme kritikem. Druhý kritik a to vyhrajeme. No tak vyhráli jsme a podíváme se do cechu. Tady jsme sami. A jdeme na pána ten, no ještě se vylepšíme trochu. Co bychom mohli dát ještě? Taky štěstíčko trochu. A podíváme se na toho pána temno. No, tak zkusíme ještě za houbu. No, tak to vůbec nevadí. Dáme si úkol a přesuneme se na další účet. Další účet je Menci, taky na světě S2. Podíváme se do hospody, to jsme vyhráli a jdeme do areny. Výborně. S přehledem. Soupeři jsme. No, asi nevím, ani já. Aha. No, přeskočíme. Mohli jsme vyhrát. A dívejte se, o jaký kousek nám uteklo vítězství. Jo, no moment, se přihlásím do útoku. Dobře. Takže jdem do podzemí. Tady máme řvoucího raptora. Já si vylepším životy. Dělej. A štěstí a jdeme na povolného a jdeme do našeho raptora. Dobře. Dobře. Pojď, mám ho. Yes, výborně, padl epic, nádhera. Super, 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 nádhera. Prodáme, výborně. Konečně se něco podařilo. No nic, tak. Jdeme do hospody, dáme si úkol a jdeme na další účet. Další na světě S2 Maja Horák, level 34. Jde do arény. Vidíte to, nádhera. GG. To se mi už hodně dlouho nepovedlo. Tady jsme měli na koho? Myslím na hrůznou tarantuli. Dám ještě do kupovat, co to nebudu to kupovat. Já se natáčí. Inteligence plus 44, no to je jedno. Teďka už to vlastně nebudu šetřit teďka, takže musíme začít. Škoda. No to je jedno. Dáme si teda hospodu. Zvolíme si druhý úkol a jdem na další svět, na S8. Tady máme účet Lukoman, level 26. Padla houba, tak jsem si chtěl koupit ten elík. Vyjde mi to nevyjde. Prčit. Mám ještě. Někoho jsem se mohl porazit. Podívám ještě do té arény. 5x25. No toho bych mohl. Jo, ať to vyjde. No, dobrý. A jdeme do arény, jdeme teda do podzemí, na kostěnýho. Konečně jsme ho mohli porazit. Běhni. Pojď, padne, epic. Výborná, další epic, nádhera. Tam ten let's play opravdu výborně, jako úspěšný, musím ho použít jako úspěšný let's play. 2 boty, 2 epiky zatím. Doufám, že to bude ještě pokračovat, že nám ještě nějaký epiky padnou. No, úroveň 32 na killer 98. Se štěstí jsme porazili arénu a jdeme do podzemí. Koho tady máme ještě? Co chtěl pojat? Prachopíra.
to je jedno. Takže toto a dáme si úkol, přesuneme se na další účet. Tady je na světě S13, Platradu 158. A tady jsme si už do záchodu dneska věci házeli, takže dáme si jenom arénu. Výborně. Pozici 1337, myslím, že to je velmi dobrý. Tady jsme bojovali. Toho asi nedám, no, to je jedno. Pojď, vyhrajem. Musíme vyhrát. Nějaký stranu to není možný, teďka úplně klesli. No, je pořád nastavit. Jsem si spadal ten klub, co mám. Svém na toho na hráče Reebok. Vyzval to Reebok, kde tím mám do arény. Teda do síně slavy. Jaký klub, to je svině. No, chtěl jsem vám jenom říct, že myslím v úterý budu splachovat. Sem potom taky dám video za 4 dny. Tak jsem pak taky dám video a můžete se na to těšit. Bude to jenom zvlášť díl jako o splachování. A my jdem teda do podzemí, já mám tady Pantera, musím začít s kritikem. Pojď kritikem. No, kritik. No. Taky. To je jedno. Dáme si hospodu. Ten druhý knes. A tady máme ještě ten můj účet, jsem si založil předevčírem. Úroveň 8. Když mohu hrát tu arénu. No. Bez problému. Tady musíme šetřit na tady tu zbraň. Myslím, že je dobrá na mojí úroveň. Až je to mojí, ta je taková stráňská. Takže jdeme hlavně na Golden. Další účet na S8. Účet na S8 Meatfly. Vyhráli jsme a podíváme se sem. 102. Takže asi šetříme ještě na to. Na tuhletu hůlku. Po zbytek večera budu šetřit na hůlku. A my si zatím vrhneme ještě do toho podzemí. Ohavný a masity, tak já spíš se do toho masitýho. Nebo, ne, ohavnýho. Jak příště ho porazím, příště vidím, že ho porazím. A jdeme na poslední účet, taky na S8, Domino 9. A my se podíváme do zbrojírny, co tady máme ze zbrojů. To nebudu kupovat na výdrž, to nemá cenu, ne, to nebudu kupovat. Výdrž, inteligence a výdrž. Inteligence plus 51, jo, to koupím. A vylepším si ještě štěstí. Mám se do cechu a tady máme to stejný. Ty vole. No tak na tady tom účtu asi přestanu hrát.